Holky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude taková u mě novinka a bude to takový hlavně oddechový video, abych vám dala teda tipy na moje oblíbené filmy. Já hodně ráda sleduju filmy, víc teda asi seriály než filmy, ale teď se budu věnovat filmům, protože tam je toho asi víc co říct a víc to jsem jich viděla, protože u těch seriálů mám prostě takový stálice, který se jakože nemění a už bych neměla jako o čem mluvit, jak jsem točila ty dvě videa o seriálech, který sleduju a já jiný nesleduju už. Takže by nebylo o čem točit, no. Takže tohle je takový nový formát, oblíbený filmy, který já ráda sleduju, který si víckrát dopustím a koukám na ně třeba jako často. Jo, když se mi fakt nějaký film líbí, tak já jsem schopná si ho fakt pouštět jako strašně, strašně často. Občas třeba během týdne, každý den před spaním, nebo že u něj usnu, tak jako prostě si ho pustím čistě k tomu, abych usnula. To většinou mám u animovaných filmů. Já miluju animované filmy, asi úplně nejvíc. Ale nechtěla jsem to zařazovat takový ty prostě, jako známý, jako Shrek, jo. Chci tam dát takový ty, který se mi zdají takový ty, jako míň známý, nebo ne tak otřepaný, jako prostě nějaký Shrek nebo Harry Potter, jo. Takže jsem tam zařadila nějaký takový jinačí. A taky strašně ráda sleduju horory, to je trošku jako animovaný horory. Já horory jako miluju, dřív jsem u něj ujížděla, koukala jsem jen na horory, furt jenom horory a teď jako už málo kdy kouknu na horor, protože nevím jaký si pustit, mám pocit, že ty fakt dobrý, co mě bavijou, ten styl, prostě už jsem všechny jako viděla, jako málo, který se mi teďka líbí, který si pustím. Takže fakt ty dobrý už jsem viděla. Mám strašně ráda takový ty duchařský horory. Jako duchařský to já úplně miluji, takový ty strašidelný. Jo, ale úplně nesnáším takový ty vyvražďovačky, to úplně nenávidím. To úplně strašně trapný mi to přijde. Já mám ráda právě takový ty děsivý, nejlepší prostě. Rodina se nastěhuje do domu, ono tam straší a to já mám prostě úplně jako nejradši. No, takže jdeme teda na moje oblíbené filmy. Tak, já jsem tady vybrala tady nějakých 7 filmů, asi to nebude pravidelný číslo, jako který budu vždycky vybírat, ale tak mě tak napadlo, že jako 7 zatím asi stačí, tak uvidíme, no. Tak, jako první tady mám Percy Jackson, Zloděj blesku. To je první díl, už to má i druhý díl, to je Moře nestvůr, oba dva já úplně strašně žeru, ale tu jedničku jako úplně obzvlášť, to já jsem koukala strašně často. Je to teda příběh o klukovi, který jako je ve škole takovej, nevím, outsider, je to dyslektik a doma bydlí teda jako s matkou a nevlastním otcem, který prostě s kterým se neznesou, je to takový čuně, ten chlap. No a jednou ho nějak ve škole právě zastaví nějaká taková jako bajná potvora a vlastně obviní ho z toho, že ukradl nějaký Dewův blesk. No on vlastně samozřejmě neví, o čem se mluví a tak jeho učitel a jeho nejlepší kamarád ho prostě odvedou jako z domu, že se musí teda ukrýt někde, že je nakonec zjistil, že vlastně není obyčejný, že je to polobůh, je to teda syn boha a člověka, takže to pro něj bylo prostě takový nový, no a utíkali před nějakým minotaurem, který teda zabil jeho matku. No a oni se schovali pak do toho nějakého tábora pro tady ty polobohy. No a pak nějak právě se vydávají, já to nechci prozatazovat ještě jako takovou tu zápletku nějakou, že proč se to stane, no ale prostě vydají se ještě s nějakým z toho tábora, s tím nejlepším kamarádem a ještě s nějakou holkou, se vydají teda na nějakou výpravu, aby teda to nějak vyřešili s tím bleskem, jo. Takže je to takový napínový, dobrodružný, pohádkový zároveň, je tam prostě jsou tam ti olimští bohové. Je to takový fakt jako oddechový, mě to strašně baví právě, jako i ten herec je fakt dobrý, ten Logan Lerman, nebo tak jak se jmenuje, nevím, ale dobrý. Dřív, jako, když to začal, tak mě se strašně líbil, ještě takový hezký, jo, kluk, nevím, mi přijde takový vzhledově hrozně mladý, nevím proč, dřív mi tak nepřišel, ale teď jo. Ale jako je to sympatiák a ten film je bezvadný, takže na něj doporučuji kouknout. Pokud máte takový, rádi takový ty filmy na styl, a mě to připomíná jako Harry Potter, nevím, něco takovýho, tak je to takový stejně oddechový, něco takovýho.
Dál tu mám komedii a je to komedie Kamarád taky rád, mě to strašně baví. Hraje tam teda hlavní roli Mila Kunis a Justin Timberlake. Což jako mi úplně nejde dohromady, jako bála jsem si, že ten Justin Timberlake bude jako jediný, nevím, myslím, že jsem ho asi v žádný roli ještě neviděla, ale tady v tom se mi právě strašně líbil, že dohromady šli tak jako docela spolu. No prostě je to ty dva hlavní hrdinové, holka kluk jasně, nebo ženská chlap spíš, jo, no tak prostě začíná to tak, že ona se rozejde se svým přítelem a on se rozejde s jeho přítelkyní prostě, no a on pak letí do New Yorku za nějakou pracovní příležitosti a tam se právě seznámí s tou Milou Kunis, která bude vlastně nějak jako jeho šéfová, no a ona ho provádí potom v New Yorku, nějak se zpřátelí a nakonec říkají si, že jako na co mít vážný vztah, že jako bude lepší mít jenom sex prostě a no tak se dohodnou, že teda jako budou spolu mít žádný, jenom sex a že se do sebe prostě nezamilujou. No a takhle to prostě tak chodí celý díl, no a víte, jak to asi dopadne, jo, je to jako předvěřitelný samozřejmě, ale je to prostě taková ta odpočinková tipná komedie, mě to prostě strašně baví. Takže pokud si chcete takhle od něčeho oddychnout a zasmát se, tak určitě doporučuji tuhletu komedii. Pak tu mám Pařba ve Vegas, to je taky taková další komedie a ta je prostě úžasná. My teďka koukáme s Tomem od začátku, jsou tři díly, Pařba Vegas, Pařba Bangkoku a Pařba na třetí. A všechny tři jsou úplně jako luxusní, strašně vtipný. Jako u toho se pořád smějete, prostě tam jeden takový týpek z té party přátel, on má fakt dobrý kec, je takový jako trošku blbej, jo, ale prostě to nemá chybu, co on vždycky vypustí z pusy, no. Třeba, já nevím, mně se líbila hláška, nebo já nevím, scéna spíš, nebo na takový trapný, jo, ale mně to prostě přišlo tu chvíli vždycky, je strašně vtipný. Ale ne, ty jíš pizzu z podgauče? Ano. Ještě tak jako odhodně, ano. To se mi hrozně líbilo, nevím, takový usměvný. To musíte prostě vidět. No, je to prostě parta přátel a ten jeden se má ženit, takže budou mít rozlučku. Takovou prostě nějakou rozlučkovou party a jedou teda do Vegas, kde se teda strašně opijou a druhý den se zbudijou, prostě nevíjou, co se stalo, nepamatují si vůbec nic a ten jejich kámoš, který se má ženit, se vlastně ztratil a nemůžou ho nikde najít, takže po něm vlastně celý díl tak nějak jako pátrají, chodí po místech, kde oni byli, dozvídají se, co vlastně oni dělali, co se všechno stalo, jakým prostě trapasy měli a tak. No, takže na to se určitě koukněte. A dvojka, to je vlastně něco podobného, taky se to, no ono je to takový na stejný brdo všechny ty tři díly, ale mě to prostě strašně baví. Takže na to se určitě podívejte, pak je to takový počinkový, strašně vtipný, takže super komedie. No, pak jsem tu teda zařadila i jeden animovaný film a to je teda Lorax. Což strašně miluje i Tom, furt kdykoliv teda, jako tady jsme večer třeba a chceme si něco pustit, jako Lorax, Lorax, tam bude vždycky někdo už zase. No, vidíme to asi po 1056. Ale to strašně fakt hezký, mně se to strašně líbí, já nevím, jestli to je, jo, je to nám od doktora Seussa, nevím, tak nějak od tvorba Grinch, nevím, takovej ten chlap. No a je to prostě o klukovi, který, nebo já nevím, jak on to začíná prostě v nějakém městě, kde jsou jenom umělý stromy, prostě tam není žádná příroda a nějaký businessman, který to tam všechno prostě vlastní, tak má vlastně factory, má továrnu na vzduch, který prodává, prostě je to takovej jeho business, vydělává si tím, jo, tím, že jako prodává vzduch. No, takže je to takový jako zajímavý, takový divný nápad, no, prodávat vzduch, a pak jakože i v petlahvích a no, je to divný, no. No a tam je hlavní hrdina teda nějaký kluk, kterýmu se líbí jedna holka tam z toho jejich městečka a jí se strašně líbí živý stromy, takže bych chtěla jednou prostě mít živý strom, no a ten kluk právě ho chce pro ní získat, aby teda si získal tak jako její sympatie. No a tak se vydá teda za město někam, kde jako nejsou žádný stromy, je tam prostě tma, šero, jo, prostě všechno pokácený, žádná příroda.
No a vydá se tam za nějakým jednorázem, který vlastně ví něco o těch stromech. No a tak mu bude tak jako vyprávět, co se vlastně s těma stromama stalo, proč už tam nejsou. No a je takový jako hezký, strašně pěkný motiv, je to originální, jako nikde jsem takový námět neviděla. Je to fakt, fakt jako dobrý, žádný princezný. Je to pěkný. Určitě se na to podívejte, má to fakt nápad. Nic podobného, jako nevím, nic bych k tomu asi nepřirovnala, nic mi to nepřipomíná. A jsou tam úplně skvělý písničky, my si to furt musíme zpívat. To jsou takový, který se vám zarejou do hlavy a pak si to furt omíláte dokola. Pak tu mám horor a to se jmenuje teda Insidious a to je úplně luxusní horor, má teda 3 díly a ten třetí se mi tolik nelíbil, ale ty dva na sebe navazujou a jsou úplně totálně suprový. To jsou přesně horory, které mě bavijou a je to rodina, bydlí v baráku společně, že jo, mají domeček rodinej, klasika. No a ten syn jejich nějak spadne na hlavu a zůstane v komatu, no a nemůžou ho probrat, přitom jako podle lékařských záznamů je úplně v pořádku, jen prostě se nemůže probrat. No a tak vlastně pořád spí a to, jde to furt dál a dál a nakonec se dozvíjou asi přes nějakou, já nevím, co to je, nějaká vědma, já nevím, jak to mám říct, taková ta paranormální paní. Já nevím, no prostě paní přes paranormální jevy, asi tak, já nevím, jak jinak to popsat, teď mě to úplně nenapadá to slovo nějaký. No a tady vlastně zjistí, že tělo toho kluka slouží jako vstupní brána z nějakého toho duchařského světa a ti zlí duchové právě skrz něj můžou přijít do toho normálního světa a můžou i ublížit třeba lidem, nebo prostě můžou se pomstit, že jo, a hází ho s věcma a prostě tak, takže celý díl vlastně se snaží ho přijít na to, aby, celý film se snaží ho přijít na to, jak ho teda probrat a jak vlastně ho dostat z toho paranormálního světa, aby prostě ty duchové ho nezískali na svou stranu a nemohli zůstat v tom normálním světě skrz něj. Takže je to takový napínavý, je to strašidelný, jsou tam docela lékavky, občas jako tam člověk lekne nějakýho toho ducha. Jako je to fakt fantastický horor, doporučuji. Další horor, já sem prostě musím dát, a to je Sinister. To je horor, u kterého jsem se bála snad asi u všeho, jako ze všeho nejvíc. Mně to přijde strašně strašidelný a pořád se tam člověk bojí, že se lekne a on se pak nakonec stejně lekne. Je to fakt jako nejděsivější horor, co jsem asi kdy viděla. Nevím, přijde mi to tak. Je to o nějakém autorovi románu nebo tak a on se přestěhoval se svou rodinou do baráku, kde se stala nějaká vražda, ale ta manželka to nevěděla, takže to tam jako ten chlap tak tajně zakamufloval, že jako jo, normální baráček, se přestěhujeme se. No a ono se tam právě něco stalo. No a on pak na půdě toho baráku našel nějaký starý videozáznamy, prostě takový ty pásky s videama. A na nich byly právě nějaký různý vraždy, co se v minulosti všude možně staly. A vždycky tam jedno dítě vlastně nějak zmizelo z té rodiny. A záhadně se tam objevovala takhle postava v dáli, taková strašidelná, černá, jo, škareda. A postupně teda jako zjišťoval, co se tam všechno stalo, přicházel tomu náklonu, začalo to tam jako docela jako strašit všechno. Tady ta postava furt někde vydával, no bylo to právě taky hrozně děsivý, ale fakt doporučuji kouknout, kdo se rádi bojíte a má to takový docela nápad. Je to fakt zajímavý, taky to není úplně jako takový klasický horor o duchách, jako není to úplně o duchách, je to právě takový s nápadem. No je to taky vraživný, jsou tam prostě popisovány nějaké ty různé vraždy a různě to se stalo, vždycky je vyvražděna celá takhle rodina a jedno dítě zmizí. No, takže se určitě podívejte, je to takový pak na konci takový zajímavý rozuzlení nebo něco takového, takže koukněte. No a poslední film, o kterém teda dneska budu mluvit a je to zase horor, já tam prostě musela dát teď, já jsem ho viděla minulý týden a hrozně se mi zalíbil, právě suprovej nápad taky, nebo ne suprovej nápad, takový fajn horor, není takový otřepaný. No a hraje tam teda Emma Watson
A je to Regression se to jmenuje, je to z loňského roku, je to nějaký novější. No a je to teda hlavní hrdinka, teda Emma Watson, tak na policii dozná, že ji její vlastní tatínek znásilnil, no a pak se to nějak vyšetřuje a ten tatínek jako to sice doznal, ale řekl, že si vůbec nic takového nepamatuje, že by on udělal, takže se tam celou dobu řeší a snaží to s ní nějak jako to rozloutnout, jestli to fakt teda udělal nebo ne, tak se tam různě vyšetřuje. Nakonec z té holky vyleze, že jako to jsou asi nějaký satanistický rituály, že tam jako nebyl ten tatínek sám, že to někdo natáčel, že i jako všichni známí z okolí jsou do toho zapletení, že jsou tam různé postavy prostě v kápích a takový a dělají nějaký obřady a že prostě takhle znásilňují ty lidi, no hruze, no ale má to fakt zajímavý konec, na to se fakt podívejte, úplně jako překvapilo mě to docela, takže takový docela horor s pěkným námětem, není to jako lékavky tam jako nějak nejsou, možná pár, tak jedna, dvě, ale jinak jako ne. Ale je to fakt jako takový zajímavý, má to takovou tu kriminální tematiku, do toho nějaký ty satanistický rituály, taky takový zajímavý, tak tam potom něco zjišťujou, taky ty kulty, já nevím co. Takže taky doporučuju zajímavý. Tak tohle to by bylo pro dnešní díl teda všechno, já doufám, že jsem vám dala tip na film, který jste třeba ještě neviděli. Myslím, že jsem tam nezařadila takový ty úplně nejznámější a nejvíc sledovaný. Možná nějaký pár jako určitě jako jsou hodně známý, ale já nevím, třeba se vám předtím nezdálo, že by byly zajímavý, ale teďka třeba se vám padnou, třeba vám padnou do oka a kouknete na ní. No, takže tohle to je teda pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám tahle ta nová série videí bude líbit. Mě to teda hrozně baví o tom tak jako povídat, protože já ty filmy jako žeru. No a tohle teda všechno. Budu se s vámi těšit zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!